Ahoj, tady Jirka, já vás vítám u prvního videa na tomhle kanále, kde bych se chtěl zaobírat chovem drůbeže, domácích zvířat, možná pěstováním rostlinek, a to z jednoho důvodu, protože nedávno jsme se s manželkou dali právě na chov křepelek, máme vlastní zahrádku a hrozně mě v tom pomohly právě videa z YouTube nebo komentáře z různých fór na internetu a podobně. A rád bych tyhle ty znalosti předal třeba touhle formou dál. V první takové sérii, kterou bych vám chtěl teďka představit, je líhnutí křepelek japonských nosných. A začnu tedy u líhně. Líhnu po druhý v životě, poprvé právě někdy před měsícem. A s tím, že tohleto, ta líheň, v který líhnu, tak je to obyčejná polystyrenová krabice, kterou jsem prostě sehnal u tety, tentokrát ne doma, ale teta měla takovou starou líheň, takže tu jsem si předělal. Nahoře je jednoduchý termostat, který jsem koupil tady z českého e-shopu. Odkaz vám dám do popisku videa, je to vcelku levná záležitost, stálo to asi 150 korun a dělá jednoduchou věc. Spíná při teplotě 37,3 a vypíná při teplotě 37,8. To si samozřejmě můžete navolit, jak potřebujete tady šipečkama. Zároveň jako druhou kontrolu teploty, tady mám obyčejný kuchyňský teploměr, na který se teďka můžeme podívat, je tam 37,8. Tady nahoře máme 37,8, takže úplně perfektní. Mám tam dvojí kontrolu z toho důvodu, že když jsem líhnul poprvé, tak ta líheň vypadala trošičku jinak. A myslím si, že dole u těch vajíček bylo zhruba o 2 stupně méně, páč až ke konci líhnutí jsem to začal měřit i tím kuchyňským teploměrem. Takže potom se mi stalo to, že ty křepelky se mi začaly líhnout až někdy 19., 20. a 21. den, což není ideální, měly by se líhnout zhruba od 15. do 19. dne. Ale jak jsem říkal, mě se líhly později. Potom, co jsem právě psal třeba na nějaký fóra, co můžu doporučit, je třeba ifauna.cz, opět dám do popisku videa, a tam mi poradili, že ta teplota byla právě asi nedostatečná. Šlo i o to, že ta líheň neměla dostatečnou cirkulaci toho teplého vzduchu, vlastně to ohřejvaly jenom dvě žárovky, ale nic to nepohánělo vzduch. A teď ta líheň, co jsem si nově předělal, tak už ten objev vzduchu tam má. Já to mám teďka udělaný na dvě zásuvky. Jedna je na ten samotný termostat plus světlo, které vidíme, že teďka svítí. A vlastně obracečku vajec, kterou jsem nově taky zakoupil. A druhý je čistě na ten ventilátor. Jo, teď jsme mohli vidět, že při nějakých 37,8 se to vyplo, ono to chvilku třeba ještě ta žárovka hřeje, že jo, protože ona jak svítí, tak jako se nahřívá, takže nám tam ty stupně trošku jakoby vyletí ještě nahoru o pár desetinek, ale následně to začne klesat a je to úplně v pohodě. Jo, když se teďka podíváme tady na ten teploměr, vidíme, že je tam 38,1, 38,2, což je super, jo, protože jak říkám, předtím fakt byl rozdíl třeba 2,5 stupně. Nahoře ve víku takhle jednoduše pár dírek, aby to mohlo větrat. A pojďme se teďka podívat dovnitřka té líhně. Tak, tady je ten ventilátor, který mě teďka běží non-stop, ale jak jsem říkal, můžu ho vypojit, když bych potřeboval. Mám tady jednoduše dvě žárovky napojené na ten termostat, druhou musím ještě dodat. A dal jsem si semka takový alobaly z jediného důvodu. Předtím v té líhně, když jsem tam ten alobal neměl, tak se mě začal propalovat polystyren, tohle by tomu mělo zabránit. Ty dvě žárovky jsou 40W. Tak, tady to bílý, co vidíte, je, že si můžu rozepnout tuhle obracečku vajec a tady vidíme vlastně čidlo od termostatu, který je takhle jenom vyvedený prostě skrz a přimontovaný nějakou páskou. Vpravo dole je ten teploměr, který mám strčený skrz a tohle je ta obracečka vajec. Koupil jsem ji někde z Číny za, já nevím, 450 korun, zase dám do popisku videa, kde jsem ji koupil. A dělá to, že vlastně každý dvě hodiny ona se otočí o 90 stupňů. Teď, jak ji vidíte nakloněnou, je to zhruba nějakých 45 a ona se postupně bude překlápět do druhé polohy na druhých 45. Jediný, s čím si nevím rady, že to trošku vibruje, lehoulince, a nevím, jestli to těm vajíčkům nebude vadit,
nevím, jestli to ty obracečky vajec normálně dělají, ale předtím jsem to obracel ručně a obracel jsem to dvakrát až třikrát denně. Jo, ráno, v poledne, večer. A výsledek byl takovej, že z 22 násadových vajec, křepelek, jich bylo vlastně 19 oplodněných a 12 jich vylezlo, 12 jich je zdravých křepelek. Teďka vidíte, že ta teplota v líhni klesla, protože jsme to měli otevřený, takže to právě dotápí. Až to dosáhne zase těch 37,8, tak se to zase vypne. Jak jste mohli vidět tady ve vnitřku, je to ještě špinavý. To je, já je tam ještě dávat dneska nebudu, jenom jsem to testoval, protože tohle jsem zapojoval dneska, tak jestli všecko funguje, jak má, jestli teplota funguje, ventilátor, jestli spíná světla a tak dále. Jo, jinak ta líheň je vidět, že v ní bylo předtím už líhnutý, je potřeba vyčistit, vydezinfikovat, nechat chvilku vyvětrat a pak, než se tam dají vajíčka, tak je taky zase na pár hodinek nechat prohřát. Křepelčí vajíčka mám uskladněný v obyčejném platu na vejce, na slepičí, a mám je dávaný takhle špičkou dolů. Je jich tady, myslím si, že 17, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, ano, 17. A uvidíme, jak tentokrát dopadnou. Mám to zavřený, aby to bylo v temnu, a mám to daný na vrchu skříně, vlastně v kuchyni, den před tím, než je tam budu dávat. Včera jsem si je teda přivez někdy na večír a dával jsem je tam dneska. Jo, oni musí chvilku odstát, než se dají do té teploty, zas aby nezažili nějaký šok, takže nejdřív na pokojovou teplotu a pak až do předehřátý líhně. Na co si určitě dejte bacha, je to, abyste ty vajíčka nedali do lednice. Ve chvíli, kdy je dáte do lednice, tak prakticky už z nich vůbec nic, ale vůbec nic nevylíhnete. Nevím kvůli čemu, myslím si, že to je kvůli tomu, že prostě ten chlad vadí těm zárodkům nebo těm embryím, co tam jsou, spíš zárodky, že jo, na začátku, a že tím prostě jakoby zabijete. Takže do ledničky určitě ne, do pokojové teploty. Co je taky důležitý, ty vajíčka by neměly být starší, podle mě díl jak nějakých 5 až 7 dní, co jsem četl, pak ta líhnivost zase hrozně klesá. Čím starší vajíčka máte, tím se to víc blíží k nule. Tohle to jsou vajíčka od chovatele, který ho znám osobně, a jsou asi 2 dny starý, nebo prakticky sbíraný, když já jsem proto vlastně včera jel, tudíž je budu dávat vlastně třetí den do líhně od doby sběru. Poslední, co bych asi tak k téhle líhni řekl, je, že samozřejmě, než ji hodím do provozu, tak ji budu muset celou vyčistit, vydezinfikovat a potom pár hodin před vložením vajec do líhně ji samozřejmě nahřát na těch 37,8. Dál tam samozřejmě musím ještě dodat tu druhou 40W žárovku a poslední co, tak tady a na kraji udělám dírky pro vodu, abych ji mohl doplňovat a kontrolovat tak vlhkost. Jo, měli by mít, jak jsem říkal, tak 37,8 stupňů celou dobu, s tím, že ta vlhkost by se měla pohybovat od 50 do 60% a mělo by to tak být vlastně 14 dní. Potom je vyndám, dám je do líhně, tu vám ukážu v dalším videu, až je budu přesouvat. Teď se nám to zrovna hezky seplo a tam ta vlhkost bude o něco větší. To je k dnešnímu videu všechno, budu rád za like, za odběr, za komentář, pokud vás něco napadne, na co se budete chtít zeptat, já budu moc odpovědět, rád vám odpovím. Pokud vás napadne něco, co dělám špatně, co by šlo třeba vylepšit, budu opět rád za nějakou připomínku, a to je k tomuhle videu všechno. Tak jo, díky moc, mějte se, snad bude video užitečný a ahoj.